lidi, je tady další Minecraft, je tady další modovaný Minecraft, taky já jsem společně s Větříkem. Závorci. A my jsme zase chodili po nových čankách, já nevím, máš někde waypoint, aby si viděl, jak daleko jsme od domu? Jo, jsme 3000, od Fríti jsme, ne, od Fídi jsme asi 4000. No, tak to je nějakých minus 100 bloků. Takže jsme docela daleko, narazili jsme tady po dlouhé době na sopku. Větřík už tady kácí, já jsem tady taky kácel už trochu. Takže ukáž, co to tady padá za bloky. Bazalt cobblestone. A vlastně, k ničemu to není dobrý, ale vlastně, když to hodíte do pece, tak se vám z toho udělá takovýhle šutr, co teď právě vidíte. A ze 4 těch kamínků jdou udělat briky. Slyšel jsem, že jsou tady docela pěkný. Takže zkusíme udělat nějaký ty briky. Uvidíme, jestli to bude fakt pěkný. Dál jsme taky běhali a hledali jsme nějaký nový věci ještě. A taky po asi hodině jsme našli džungli, ve který rost nový strom. A ten vám taky ukážeme, jako ne vyrostlej, ale už jsme ho stěžili. No, tak můžeme ho přes Bowmill popohnat někde. No možná tamhle, koukám, že je džungle, tak já tam skočím, jestli tam není nějaký ten strom. Vidím něco na čiště. A postavíme si nějaký základní věci k Red Poweru. Já si myslím, že jako nějak extra využívat asi Red Power nebudeme, protože... No, nevím, uvidíme. Jestli budeme potřebovat něco z Red Power, to uděláme, jestli ne, tak ne. Ale rozhodně si ty přístroje nějaký základní uděláme. Takže... Tak asi Red Power kabel bude potřeba, ne? No, to asi jo, no. Ale nějaký složitý obvod asi dělat nebudem. Takže to by byl plán pro tenhle díl, jo? Jasný. Já se jim doplavat, plavání mi zrovna nejde. Nic než to buk najde, tak já to střihnu a pak se podívám na ten strom, až ho najde. Upičák jeden. To bude asi rozumný, takže zatím střih. Dobrý, tak jsme našli ten strom, nebo Bůh ho našel. Je to no, taková obrovská obudnost. Má to listy jako tráva. No, ale takový trošku něco jinčího, no. No a zkus si kopat rukou to dřevo. Já mám sekiru u sebe. Že je měkčí než normálně klasický dřevo, myslím teda. Nevím, jestli je měkčí. Jde to něco rychleji, ale... A když ho hodíš vlastně do toho... Tak se udělal osm sticků, no. Tak se udělal osm sticků, no. Rovnou. A nevím, stěžíme ho. Tak jenom takhle, co by se neřekl. Prásk. Rezlong. Prásk. No, idiot, on mě zapálí. No milém. Už mám dva řádky hotový a on mě podpálí, tyhle. Tak by to bylo trošku rychlej. Tak koukám, ne? Můžete strávit celou dobu. No je to ta velká obludnost, jo. Já to jdu asi explosivem. Ale já jdu pryč. Já to se kraj. Moment, mi to mě napadá. Dobrý. Pohodička, ty vidíte, je to megastrom prostě. Takže tady to au. Trošku jsem se štrejchnul. Tím explozivem to jde docela rychle, no. Trošku to lakuje. Tím explozivem, on to dělá si tam ten, jo. Ty, a teď jsem to dobře vzal. Tak, já to... Au. No to neubírá moc. Čo, tak půl srdíčka. Větříku, pozbírej to. A valíme dom, či mi to na mě prase. Tak... Segra, viď? Tady pašík. Praseti, znáš to. No. Tak teď mám úžasný lagy. Z toho. Teď je to nehratelný prakticky. Já to pozbírám trošku. Takže jako já jsem v lagu. Se omlouvám, ale jak se to tady... Nic. No, už to začíná běžet pomaličku, jak se to uklidňuje, načítá.
Začíná noc. No, ono já bych rád, ale ono se nedá pohybovat a už mám 30, takže už by to mělo fičet. Aha, já mám plno, proto mi to nezbírá. Tak já to taky nějak počenču, jsou sazeničky a jdeme do hajzlu, protože je noc, budeme kraftit dovnitř. Se ozejváš, jo, přes ten ohýnek, nebo jak to Jo, mám. jo. Ty vole, dělá díru, ty vole, to nemůže říct horizontálem. To by zase projít na jedno... Ty jo, počkej, ta radši u vás se nebo chytne půlka džungle. Tam je To už by to tak, tam je ekologicky... už to taky hoří, no, to je jedno. Jejda. Jejda. Oheň se trošku rychleji se rozšířuje. Dlap na to. Já bych nerekl, aby to schořilo. Hele, až odjedem se od aktivního čanku, tak bude klid. Dobrý, Jo, princip. já jdu home. Běž home. Uvašeno, dobré. Jsem doma. Ale... Jo, já taky, tyjo. Za celý dnešek jsem konečně doma. Tak. Mně to trvalo. Stavím si radši low. Tak. Tady je volno, takže sem to naházím. Tak kam to házíš, já bych tam hodil taky. Tam dolů. Jo. Nad tím máš stromy. A sazeničky. Jo. Skvělý, jsi úžasný. No. Kdo musí Tady být? máme ten. No. Ten mramor, ten marble. Ale ne, tady nahoře by měl být. Tady nahoře No, a tady dole. nahoře a tady dole. Pane mramor. Tak. Tak To jo, je jdem. za farmu, ne? Tudle. To už asi viděli. Já jdu zapnout. No, to nešlo nějak. Jsem to zkoušel předtím. No se to buglo. Jo, už to jede. No teď by to mělo jít. Teď. Že jsem to zapnu. Ale už na to sází dole. Už by to mělo čít sklízet, ne? Super. Jo jo, už to sklízí od Jo někud. jo, už to tam fičí. Má se mezi tě. Nevím, odkud to sklízí, ale sklízí, to je tady. důležitý. No, On to bude tak tady. nějak hele kostí tam. Hoří mu prdel, to má blbý. A další vymoděnec, tyhle. Prásk je po něm. Chudák. Co kosti, vole, aspoň budou. No dobrý, No dobrý, takže můžeš můžeme nechat běžet kraftit. a můžeme kraftit přesně tak. Problém si dveřma? Ne, jenom. No, vypadalo to tak. To ne, tak, takhle. Dáme uklid. Dirt se bude. Teď jsme si vykraftili projekt table, můžu ukázat. Že to je vlastně ještě vylepšený navíc. Crafting table obyčejný, že vlastně je to součást vlastně crafting table a bedny, že si do dolní části můžete uschovat nějaké věci. Ale nezvykl jsem si ještě nějak na to, no, jak to bere, když čím on to bere. Všecko, co tam máte. To jsi tam ty lapaky jsi tam dal ty. Jo jo, no. Byly vybitý. No, tak jako, když to nedáš, ale důležité věci, vole, to pak budu hledat a zase tam nebude. No taky fakt. Už tam jsou. Ještě tady. To je jedno. Takže jdeme na to, pojď, ať nezdržujem. Jo, najdi někde briky, kde máme. Jaký? Jo, tady. Tam máme briky. Jsou tam. Jo, tyhle. Tak vem nějaký. Co je nějaký? Stack? Stack. Stack bude stačit. Tak, ke craftingu a vycrafti z toho normálně ty cihly už, ty... Já nevím, jak se nadává. Prostě briky. Moment, až celý, to zastane lagovat. Za 4 se to dělá, jo. 4 do čtverce. To mi potřeba minimálně 8. Když mi to přestane lagovat, tak určitě. OK. Se přecházelo další part. Kolik si říkáš, že jich potřebujeme 8? 8. Už se stalo. To krachíš. Jo. A teď vlastně udělej to jako bednu dokola. Já to udělám tady v tom obyč. Ano, to jde líp. No, mám. Alloy furnace. A kam ji dáme? No, nikam. Ale teďka mám teda nehrázný lagy. Oh, tyhle, to se nedá. Jsou štěkanátky. Tak, tak,
Tak si restartní Minecraft. To je to Celý. teleportování. My dáme střih, až se to srovná, se vrátíme. Dobrý, tady jsme zpátky. Já jsem Jo. relognul a jdem. Už to běží čistě, jak vidíte. No, takže nikam to je v ní, nedáme to do druhého patra. Ano, to bych chtěl Já spíš tankem, viď? to potřeba energie. Není. No, tak je to snad úplně jedno. Dej to Zatím semhle, na jsem lé, špičku, jedno, tamhle. já to budu předělávat celý, tady to je. To Jo. neřeš, já to, No. tady celou stěnu předělávám. A Že vlastně tomu musíš to dostanu. pohánět uhlím. Takže já vezmu nějaký uhlí, prdnu to tam. Tak. A teď tady máme vlastně takový okýnko jako při craftingu. A tam se vlastně nandá redstone a k tomu iron ingot anebo copper. A musí to být v poměru jeden iron nebo jeden Kouka. copper ku čtyřem redstoneu. Takže vyzkoušíme mu teda redstone, dáme to tam přesně na míru. Co dávej? Otevři. Auka. 4, máš ten iron? No nemám. Já myslím, že se to... dobrá, počkej, já vemu i... jo, copper vemu ještě. Tak a sleduju, jo. Takže dám tam iron. Iron, a už to jede. Co nám z toho vznikne asi? Uvidíš. Kdyžhle, to nejde zrychlit, to trvá to docela dlouho. No jo, no, tak co A, naděláš? red Tada! alloy ignot. Ignot. On to neřekne. Ne. Ingot. Ingot. Nějaká Ingrid. Tak, dáme ještě jedno. Potřebujeme tři. Vypálíme To je to. jedno, z čeho to děláš, koukám, že tam dáš. Jo, může být copper nebo iron. Co Potom jde říkám? udělat ještě jedna cihlička, taková modrá. A to zatím nevím, čemu slouží, ale dělá se ze 4 nikolitů a jedno silver ingotu. Tak to říct crafting. Mám, no. A postav do prostřední řady svisle. Ty tři ty. Víš co? Vím, jsou tam. Jo, red alové wire. No a vlastně to už je toto, no. To už je ten To... kabel. No, vem ho a zkus to položit na zem. Jo. A se s tím se dá víc o ten redstone. A on se dá ještě izolovat, ale Aha. já nevím, jestli máme vlnu. Někde je, udělal jsem osmičku, jo, takovou. Jsi šikovnej. Ona tady musí být. Tady je jedna. Ještě to mám taky dobře srovnaný, tady jsou čtyři. No vidíš, to nám A stačí, ne? tady potřebujeme šest. Jo, tady je jedna. Dobrý, pojď sem. Tak, ke craftingu na klusej. A zkus tam dát po straně vlnu. Mi musíš ale Ne, dát. počkej. My vlastně potřebujeme cihličky. Klucina, tak to ještě počkej. Cihličky. Ty to tady krojíš. Z toho padá, jak kdyby, nevím, divný. Tak. Pěkně to lítá, viď? Hele, já mám čtyři, jsem vykořistil. Loděj. Ká to trvá docela. Jo, jinak to no. Jo, to je doba. Sleduj. Sleduj, jo. No. Osmička na stropě Jo, bude. moc to dáví si po stropě, takže... I po stěně dokonce. I po stěně, takže... Si pak Bůh vyhraje s Redstonem zase, to je něco pro něj. Bude sranda. Bude prdel. Tak mám, naklusej sem. No jo. Já se tím nabiju laser, ale... Běžím hore, haj. No. Máš to tam. Vlnou po straně, doprostřed stejně za sto ty. No, však víš. Však vím. Aspoň doufám, že nemusí být stejná barva ty Bohužel vlny. musí, jo. Oh, fuck. Jo, musí být vlastně, Teďka no. by to jednou ovci. Na, puťa, puťa. Jo, hele, jsou tady stringy, tak pojď sem. Jo, tak udělej. Musí být jedna barva, protože podle toho se vám obarví ten kábel na barvu. Jsem se vlastně uvědomil. Jo, takže to Tak, teď to tam... máš...
máš vlastně místo toho válečkování na Cabrio White. A Jak to vypadá? Já jsem to ještě nikdy neviděl. Takhle to bude, no tady to je blbý Já. příklad. Třeba tady, na stropě. White. Vlastně izolovaná, Ale dá se neizolovaná. spojit, jo, dívejte na to. Dá, ale potom když jsou nějak všelijaký izolovaný, tak nejde. A počkej, já No, mám spojila torčku. se, dívej. No teď jo, ale by byla jiná barva, tak myslím, že by to nešlo. Co děláš? Sleduj. Zložu na zem, No proč tohle to na dáváš vrch. na... kazí mi radost, tyve. No to na... No to ta torčka restonová nejde dát na Když strop. tam dáš bok, tak to půjde, že jo? Jo, svítí. Když to navedeš, Jo, no. dívejte, krásně záříš, to ukopne. Tak, tak, Ale ukopnout. nesvítí. Tadá, jako abych nás zase děláš vidličku. Já mám rád vidličky. Vidličky, ano, že. Ještě jdou udělat takový velký svazky. Počkej, kolik máme těch izolovaných? Tady těch. Bílejch. Kolik jich máš u sebe? Nic? Já žádnou. 12 jich máme. 12? Tak to je dobrý. Tak počkej, to vemu nějaký stringy a uděláme svazek celý. Ke craftingu. Do rohu dej 4 stringy. Do všech rohů. A křížem dej tady ty. Jo. Mám. Vypadá to takhle. Super, Duhovka. Vznikne vlastně takovýhle svazek kabelů. A vlastně to nám umožní víc vlastně jedním blokem tři různý vedení. A vlastně... myslím, že 3 nebo 6. Vypadá Tři, šest, šest, myslím. Čoč, počkej, já to prsknu na strop. Fakt nevím. No vypadá. 16, 16 jich můžeš tam výst. Ty vole, 16. 16, jo. Jo, každá barva. 16 jich můžeš tam výst. 2, 3, 4, 5, 6, ne. To nespočítáš, ale prostě musíš jich tam mít 16 v tom. A vlastně teď stačí jenom vzít takovýhle obyčejný toho, tak je to napojit tomu. Teď ten tam nenapojíš, musí být ten izolovaný. Mám. No, tak napoj. Napojím, ten co ho seberu zpátky. Tada! No. A tak se napojit a výhoda tohle kabelu obrovská je, že můžete si z jedné strany ve vstupu na to napojit třeba tři různé kabely, třeba naberete tam bílou, žlutou a červenou, naberete to tam a máte tam různé přístroje na tom a vedete to vlastně jedním blokem teď, ty kabely, tady ten svatek celý a na konci to zase můžete rozdělit na tu bílou, červenou, modrou, nevím, jak jsem to říkal barvy. A prostě vy máte to stejný, já nevím, my mám jenom jednu tu bílou, no, tak to neukážem, ale prostě na vstupu, kdybyste dali dvě barvy různý a na konci vyvedli dvě stejné barvy, co jste na začátku a zapli jenom jednu, tak se rozsvítí jenom ta jedna, tý samý barvy. To je to klasický svazek, jak máte, tak to snad ví každý debil, tohleto. Princip No, je úplně logicky, stejný, no. Funguje to stejně jako kabely tady dole, jakáže tady ten svazek je jeden a používá se v odlišení barvičky, že jo. Ještě jako válečky a tady to je udělaný, takže to mají do jednoho svazku. Takže dneska to je všecko, ještě... nebo ještě něco? A počkej, ještě možná by se mohli nemo... ukázat to, až to ukázat ukážem, asi už plotů. Potom, až to tady všechno rozvedeš, ne, jak to bude funkční. No tohle jo, no, ale ty už jsi se mohli ukázat rozřezávání bloků, takže vem si nějaký sticky, já ti přinesu iron. Jaký sticky zase? Tyčky. Jo, tyčky, tak řeknu tyčky, na mě česky, vole. Co jsi tak mám? No, máme si tady iron. No. A vycraftíme si iron handsaw. Handsaw. Napiš tam prostě s a dvojitý v do nej. Jo, iron handsaw, diamond, ruby, emerald, no, safire. Uděláme si ironovej. Jo, jdu na to. No, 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 no. Mám. Tak, a teď by to teoreticky nejm. Nějaký aspoň blok doufám, že to funguje. By měl jít položit na zem a rozříznout, jo. Vem nějaký to, no polož, někam to... Na, tady, na, a musíš v craftingu Aha, to řezat. Aha, že to jde na tvrdo, jako přímo v tom. Polož to nad sebe. Ne. Jde? No vedle se. Já nevím, co dnes.
Počkej to, já nevím, jestli vůbec ten mod je, jo, na rozřezávání. Tady u nás na serveru. To jsem se neptal. No jdou Ale obarvovat já bloky, to vím od Blastio, to si ukážeme v příštích nějakých dílech. Určitě budeme tunit interiér. Vypadá to, že asi nebudu moc rozřezávat ty bloky, že nemáme podporovaný tuhle část modu na serveru nejspíš. Ale to je jedno. Každopádně, jo, jde to, jde to. Jakým způsobem to jde? A počkej, protože nejde stone, hoď mi kobyl. Kobyl nemám, hledej, dole by mělo být. Máš to popsaný, ne? Jo, mám. Úžasně jsi to popsal. Jednoduše, rychle, bez mučení. Zajímavé. Ukáž, jak vypadá. Jde rozložit ten wooden plank. Na. A dej tady tu kudlu a nad to ten plank. Mám. Vznikne vlastně house slab Jo, obyčejnej, já už vem si mám. to. A počkej, ještě budeme se Já chci dál. jenom ukázat, jak to vypadá. Tak Uhni. jeden polož na zem. Třeba takhle, nebo ho můžete dát. Takhle ho můžete taky dát. Jeden si vem. No. Máš ho tam. Vlastně, když jste viděli, že větřík tam dával, tak jsem tam ukázal takový na té kostce takový to rozdělení, že si můžete vybrat, kam ho No, chcete to je dát. logický, to vidíte. Pojď mi to ještě oboje dvoje a pojď do toho autocraftingu, ať to lidi vidějí, já to budu craftit. Tak. Jo, semhle. Tak vidíš, jak tam dávám? Ne, Tady. nevidím. Jo, už to vidím. Stalo Tak se vlastně ty tam dělá ještě panely, panely z dva. toho dokonce. Teď z toho jdou udělat covery. To jsou vlastně ty nejtenčí a dá se to dělat i z vlny. A ty vlastně, když to dáme vedle sebe, z toho můžeme dělat takovýhle tyčky Strip, vole. dokonce. A tyhle stripy dají si v takovýhle mini Ukaž, jak to tečky. vypadá tady. To je fakt. Tak, tečka se dá rozdělit na čtyři to. No, víš co, dávej si to sám. Vidíš to vůbec na zemi. No, to je dobrý, no, tečka. Do rohu No jasný, prostě. no, můžu zase vlastně brát kamí. Ty to nemůžeš rozbít teď, dávám si tuhle tu. Svým se dá dělat třeba pěkný stůl. Ono se dá udělat, jo, ono se Tyčkou. dá potom položit, jo, i navrch, on se to musí pod tím blok asi nějak šikovně nebo nad tím. Na cover je vlastně tohleto. No, Takhle, jenom hop. taková letinka. A dobrý je, že si vlastně můžete si udělat žlutý blok. Ale Já teď kabel se na nevím, to jak se to dá dělá, položit, ale můžete dívejte, si. jo. Redstone Ale. kabel teda. Ale jenom izolovaný, z jedné strany, člověče. Ono to, že se dá vydat i takový speciální takovýhle blok, že prostě vypadá jako blok, akorát prostě má to díru, vlastně to je vyřízlý, takový okýnko. A vlastně takhle si sesajíte blok celý, jo, takhle si dáte jeden ten cover, z druhé strany druhý cover a po straně ty s tím vyříznutý, tak vnitřkem toho bloku můžete vést vlastně to redstoneový vedení pomocí redpoweru, takže můžete mít vlastně jenom stěnu v jednom bloku a ta stěna bude vlastně dutá a můžete tam vést vedení, což je úplně skvělý na tomhle Hmm, redpoweru. je to hodně uši. A máme tady ještě tenhle panel. Takhle, ten je. Prostě se vždycky je to na půlku. To samý, kdybychom si zase vzali třeba tohle tu. Já to rozbiju. Pojď za mnou, semhle do toho autocraftingu zase. Mělo by to jít rozříznout i takhle. Jo, vidíš? Mám. Vem jednu, Mně se dej mi tě jednu. líbilo. Já to ještě. Ono se dá rozříznout na půlku. Mělo by, a nevím, co to Jak to má udělá. být základu tyho Minecraftu, to by byla prdel. No? A ne, že člověk musí A mít to sleduj, jo? speciální moc. Tak, dívej, co to dělá. Jo, ty kostičky. Kostička. No, takže tohle bylo všechno pro tenhle díl, my se s váma loučíme a uvidíme se u dalšího Tak, videa. nazdar. A sledujte jako vždycky to všecko, co říká hezký Bůh na konci, čau.